Je to podovolený, takže to byl takový trénink na zapracování, ale my jsme chodili na lety v průběhu května, června, což si myslím, že klukům pomohlo a bylo to na nich vidět, ale podle prvního tréninku se nedá nic hodnotit. Určitě nás těší, tak přišel ráno veselý. Uvidíme teď po tréninku, co bude říkat. Petr Vampola se zapojí od 1. srpna, se připravuje individuálně, má smlouvu od 1. srpna. Já si myslím, že loňská sezóna byla povedená, my bychom na to chtěli navázat a ještě zlepšit ten konec, aby se to konečně povedlo. Jsem byl poprvé na ledě, se dá říct, po 6 měsících, jo, předtím jsem si tak začal klouzat, to byl takový tvrdší trénink po dlouhý době. Necítil jsem se moc dobře, neříkám, že mi to nějak omezuje, ale prostě moje stehenní svaly jsou slabý a je to vidět i na té fyzice, i na tom ruslení. Po dnešním tréninku mě není rozběhu, ale jsou daleko horší věci na světě a je to taková výzva i pro mě se zkusit vrátit a dostat se do nejlepší formy a pomoct Kladnu. Já věřím, že než začne sezóna, že se dokážu připravit natolik, abych mohl ten zápas odehrát. To je aspoň mojím plánu. Řeknu vám to asi takhle, kdo má rád výzvy, tak mu rád přenechám moje tělo a může si to zkusit. Jo? Jako, byl jsem rád, že jsem dneska trénink přežil. Ale já věřím, že já udělám pro to maximum, že se to bude den od dne zlepšovat. My nehrajeme baráž nebo my nehrajeme playoff příští měsíc. Jo? Máme cíl jasný udělat playoff a dostat se co nejdál. Jo? Takže já nejsem zastáncem toho, aby prostě mužstvo bylo v ideální sestavě a v nejlepší formě na začátku září, jo? Což si myslím, že je naprostá blbost. Samozřejmě s nějakýma představama budeme nastupovat. Já mám takový názor, že mladí hráči, junioři, naši odchovanci by měli dostat šanci, hlavně na začátku sezóny, bude záležet na nich, jak ji využijou. A pokud ji nevyužijou a bude dostatek financí, tak a mu to nebudeme mít pocit, že bychom měli šanci bojovat o baráž, tak se samozřejmě bude pokusit mu to posílit. Ale já bych byl rád, kdyby prostě ty hráči, kteří jsou teď naše mužstvo, aby se o tu šanci poprali a tu šanci dostanou. Bude záležet jenom na nich, jak toho využiju. Jediný, co vám můžu slíbit, že udělám maximum pro to, abych se připravil co nejlíp a abych 8. září, kdy hrajeme první zápas, mohl nastoupit. Je to